Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa, zase politický. Chtěl jsem dělat na začátku nějaký vtípky s angličtinou, s příchodem do auta, že pro Pavla Nováka, ale nakonec jsem se na to vykašlal, protože to téma je dneska takový docela vážný, no, politika, takže jsem to nechtěl nějak zlehčovat. Kdyby přišel nějaký náhodný divák, co mě nezná ještě, tak aby nebyl odrazený hned na začátku. Tak jo, vyhřeju si auto, rozehřeju si nějakou muzikou a pak se do toho pustíme. Tak jo, jdem na to. Strach. Strach ze Zemana. Kvůli tomu mám volit? Jako na první pohled se to zdá jako dobrý argument, jo? Ale tohle je přesně ta Zemanova zbraň, jo? Dokud se ho budem bát, dokud ho budem takhle jako řešit, dokud budem mít uhranutý, jak je zajíc uhranutý kobrou, tak prostě se toho nezbavíme. O čem to dneska je, jo? Včera večer, kromě toho, že na Standa Show byl super stream, zase diskuze s voličema, kde paradoxně byl nejlepší volič Zemana, tak jako retoricky, tak se i na Facebooku dělali takové různé věci, protože Pavel Fischer měl velkou akci v Praze, Fish Over Here a zase setkání těch příznivců a taková jakoby, ne, no ta tyrkyslá revoluce, ale jako setkání bouřlivý a tak. Tak tam byly Hilšer, tam byla nějaká aférka, to zase nevím, jestli to bude nějaká bulena nebo nebude. To jsem ani nestihl chytlnout ten příspěvek u Hilšera na Facebooku. No ale pak se taky objevilo. Na Facebooku paní Horský, to je senátorka za Lidovce, za Pardubice myslím, která sdílela na svém Facebooku fotku Drahoše, Pitharta a jí. A má tam napsaný, jakože pan Pithart, jakože ví, že Drahoš je dobrý kandidát nebo něco. A že ona, ta Mluše Horská, že vyzývá Pavla Fischera, aby se vzdal kandidatury ve prospěch Drahoše, protože prostě drobí hlasy a kvůli tomuhle prostě vyhraje Zeman. To tam asi přímo nebylo, jak to jako naznačilo. Naznačila, pak to řešila v těch diskuzích. Takže aby se Pavel Fischer vzdal kandidatury, aby dal hlasy Drahošovi. A druhá věc je, že tam byl ten Pithart, že jakože podporuje Drahoše, že? Takže to hned se o tom se samozřejmě Fischerovci dozvěděli, tak já mezi nima, tak se to tam začalo řešit. Teď ta diskuse je doteď asi živá, protože to bylo včera večer. Takže na to, když tak dám link, pokud to ještě bude mít relevanci při editu. A nejdřív s tím Pithartem začnu, jo, protože já jsem o něm mluvil v minulém videu. V tom předtím, ne v tom anglickém samozřejmě. Že byl v tom Respektu v té anketě a že se vyjádřil, že buď Drahoš nebo Fischer. Ale hned ten den, ještě vlastně na kanálu YouTube a na Facebooku Pavla Fischera vyšlo video s Pithartem, že jako Petr Pithart volí Pavla Fischera. Přímo v tom videu to jako neříká, on říká, že to je super kandidát tohle, ale neřekne to tam, ale je to, takhle se uvolil a nechal se tam věsit, to samozřejmě se schválením. Takže prostě je dost jako vidět, že teda Petr Pithart teda podporuje toho Fischera. A tak se tam ta Horská dala, ona to pak obhajovala, že se s ním o tom bavila a tohle a tamhle. Tak tam zase argumentovali ty ostatní, že pokud ten Pithart změnil ten svůj názor, což samozřejmě na to má právo, takže by to měl asi dát vědět on, než ona by takhle jakoby mluvila za něj. Takže to se tam řešilo, že byli ty Fischerovci naštvaný, že Drahošovci zase jako žou. To je strašně vyhrocený teďka už. Jo, je to kontraproduktivní trošku, ale tohle podle mě zvolí toho Zemana víc než to, když nějaký přebírání hlasů. No to je jedno. Takže to se tam řešilo a tak nějak, to je asi jako vyřešený, to je relativně to menší. Ale ta výzva k tomu odstoupení. A ten důvod je takový, že prostě Fischer bere hlasy Drahošovi. A tím pádem se tyhle ty jejich hlasy rozmělnějí a dostane se tam Topolánek do toho druhého kola se Zemanem. A to skončí tak, že vyhraje Zeman, protože lidi to nebudou volit, protože to nebudou chtít hodit tomu Topolánkovi a ty pravověrní Zemanovci volit budou. Jo, a o tom se psalo hodně a spousta komentátorů to tak má. Jo, když chcete Zemana, tak volte Topolánka a tak. Nebo když volíte Topolánka, tak vlastně volíte Zemana. Tak tam byla tahle ta výzva, že? A ještě podložená takovýma jakoby argumentama a tak. No. Takže to proberu, tyhle tak nějak ty argumenty asi, já nemám to vůbec nějak připravený. A uvidíme, jestli to bude nějaký závěr smysluplný. Takže jo, začneme tím to, o čem jsem už mluvil. To byl ten první argument, že jakoby Fischer bere Drahošovi hlasy, že prostě jsou jakoby zaměnitelní kandidáti, jo.
jo, že stejný voliči podporují oba dva, tak tam byla tato teze, jo. A já vůbec po tomhle, to je podle mě taková bublinová zase teze, nějaký spíš přání, než aby to fakt tak bylo. Protože i znám lidi a i to potvrzovali ty lidi v těch diskuzích, že prostě, že to tak není, že jsou lidi, kteří volejí Fischera a nebudou volit, nevolili by Drahoše. Já zrovna znám takovýho osobně, který prostě bude volit Fischera v prvním kole. A když se do druhého kola dostane Drahoš se Zemanem, tak to hodí Zemanovi. Protože Drahoš je pro něj až úplně moc taky evrohuje. A to ten Pavel Fischer je taky jako proevropský. Ale v jeho očích to je docela chytrý kluk, ale to žádný. Ale to je jedno. Tak prostě on sice je proevropský, ale zároveň je. Dokáže být kritický, kritizoval dost věcí, včetně kvot. Což samozřejmě teda i Drahoš, no. Protože to je dneska povinný. Pak jakoby vzýval tu aktivní roli, ale v zájmu těch českých zájmů, Fischer, to vždycky zdůrazňuje a soustředí se takhle na tu Českou republiku. A je jakoby v těch názorech konzistentní a autentický, jsou ty názory dohloubky, jsou vyargumentovaný. Takže člověku, který je euroskeptik, tak tenhle postoj se líbí víc, než prostě Drahošův, který je takový asi v jeho pohledu jen takový jakoby obecnej, frázovitý a eurohujerský a tak. Samozřejmě nemusím mít pravdu, ale takhle toho funguje ta volba, že se rozhodujeme na základě těch dojmů a neúplných informací. Takže tak, já Drahoše taky bych nevolil, já bych volil to, já to mám seřazený, Fischer, Topolánek, Horáček, Drahoš jsem to měl, no, teď bych možná už toho Drahoše dal i před Horáčka, jo, dokonce, jo, protože by to zase tak hrozný nebylo, jo, ale prostě já zase bych radši volil Topolánka než Drahoše, jo, protože jako vnímám všechny ty jeho aféry a tohle to a že to je prostě, že má nějaký kontakty, biznis a tak, ale mě jde o ty zkušenosti. A má nějakou silnou osobnost v tom čele toho úřadu. No, proto i lidi volají Zemana, protože prostě je to takovýhle prostě lídr, že jo, a vůdce. Prostě já jsem na ní silná osobnost. A to je i ten Topolánek a podle mě je to i ten Fischer. Akorát on je to tím vyšším levelem, prostě takovou tou skrytou autoritou, že kdykoliv mluví, tak prostě ho lidi začnou poslouchat, že jo. Prostě. No, takže, že by si vyměnili takhle hlasy mezi sebou, Drahoš a Fischer, to je prostě, to jsou dojmy. A žádný důkazy pro to pořádně nejsou, protože takovýhle výzkumy neexistují. Další podargument tohohle bylo to, že údajně je Pavel Fischer, že je jakoby vhodnej pro voliče KDU ČSL a pak pro málo těch ostatních, pro nějaký ještě další ostatní. Tak to, když jsem tam četl ten komentář, tak jsem se tam hned tomu vysmál, že jako, že já teda zrovna ty lidovce jsem volil, že jo, ale ne po každý a teď bych je příště asi nevolil. Ale že znám spoustu dalších lidí, vy ten známý, jak jsem o něm mluvil, tak ten vůbec by nevolil Lidovce nikdy, že jo? A spoustu dalších. Tak já jsem, jenom když jsem tohle, jsem dneska ráno hodil na skupinu podporovatelů Fischera, jsem tam hodil anketu, aby lidi napsali, jestli jsou voliči KDU ČSL nebo ne, tak ta anketa teďka běží, takže až to budu editovat, tak ji tam hodit, tak jsem, tady máte screenshot z toho aktuálního času. Ale už když jsem odjížděl, tak tam bylo prostě, že většina nevolí KDU ČSL, pak tam je tak půlka, že nebo velká část, že nevolí, pak je tam část, že občas jim to hodili a pak je tam část, že vůbec je nevolí. Jo, takže že by to bylo jako, že jenom KDU a pak občas někdo. To je zase jenom takový jako dojem nějaký. Jo, když se podívejte na ty zástupy těch aktivních podporovatelů po celé prostě republice. V průzkumech už měl teď přes 10% voličů. Jakoby to jsou zase odhady, jo. Takže by to bylo, kolik je já nevím, kolik je oprávněných voličů, 7,5 milionu. Tak to je prostě 700 tisíc, tak to je 700 tisíc voličů KDU ČSL, nebo tak. No, takže prostě zase takovýhle jakoby vytlačený argument, no. Tak to je to rozmělňování hlasů. Což je ten jakoby je takový směšnější argument, dá se říct. Pak je ten druhej, který je teda dost vážný, si myslím. A to je s tím druhým kolem, s tím Topolem a tak. To je to strašení tím Zemanem. No, to je přesně ta aritmetika, že když se tyhle ty tábory rozhádají, těhle těch jakoby proevropských a sluníčkových kandidátů nebo takových, tak prostě se tam dostane Topolánek, nad on i hraje, že jo, že chce brát hlasy spíš Zemanovi. Respektive tak nějak všem. A prostě, že se tam dostane ten Topolánek a tím pádem vyhraje Zeman, takže je tohle to strašení. A že ten Drahoš má největší šanci se tam dostat, takže je potřeba podpořit toho Drahoše. Jo, samozřejmě Fischerovci řeknou podpořte Fischera a Drahoš vzdá kandidatury, že jo. A to je taky jako úsměvný a vzhledem zase průzkumu, tak by na to nikdo asi nepřistoupil, jo, když průzkumy. No, to se ještě k tomu dostanu. Ale, že ten Drahoš má největší šanci podle průzkumu,
tak pojďme takticky volit jeho, že není čas na hrdinství, ale je potřeba prostě se zbavit toho Zemana, že? Takže zase, nám dominuje ten strach z toho Zemana. A pak ty průzkumy a prostě ty lidi argumentují těma průzkumama, já jsem o tom zase mluvil, už opakuju, ale ty vole, průzkumy, které jsou dělaný nad tisícem respondentů v době Vánoc, kdy lidi řeší prostě co řeší. Jo. A pak jsou ty druhý, koho volit EU nebo nějaký ten výzkum Karlovy univerzity, který kombinuje víc průzkumů do sebe a ještě ty kurzy sázkových kanceláří a z toho dělají nějaký jako pravděpodobnost, kdo bude zvolený, že jo? A tam má přes 30%, Drahoš přes 30%, Zeman a tak. A na to ty, já uznávám tyhle metody, že mají nějakou relevanci, ale ty lidi prostě jsou úplně na nich úplně huknutý, úplně závislí, že to prostě je pravda, že takhle to prostě bude. A že když se neřídíme těmahle průzkumama, tak prostě popíráme celou sociologii a vědu o výzkumu veřejného mínění a tak. Přitom ty průzkumy jsou takhle zatížený třeba těma Vánocema. Úplně ten poslední průzkum, co mohl být zveřejněný, nebo ty průzkumy, tak tam vystřelil ten Fisher až na 10% a předtím měl kolem těch 2% vždycky, nebo tak, jo. Nebo minulý průzkum je před, to zase je náš argument jako Fisherovců, ty průzkumy před minulou prezidentskou volbou, kde prostě vedl ten Fisher, že jo. A Schwarzenberg měl kolem 5%. A pak se to úplně překlopilo, že jo. Fisher měl kolik, kolem 20 a ten ho přeskočil Schwarzenberg. Nebo teďka parlamentní volby, průzkumy, že jo. Taky to víceméně dopadlo podle nich. Ale byly tam zásadní prostě úplně jako šoky, viz ČSSD, že jo. Nebo ANO, který mu předvídal 23%, se předvídal, mělo prostě 37%, tak úplně ulítlo z těch průzkumů. A nebo minulý prezidentský volby v Americe, kde prostě taky všechny průzkumy předvídali, že vyhraje Hillary, že jo. Pak to sice bylo těsný, ale o to taky jde. Takže jakoby už tohle ukazuje, že na ty průzkumy se jakoby nedá spolíhat. Ale i ten další argument, jakoby dobře, když by to ty průzkumy takhle říkali najisto, tak proč vůbec chodíme volit, když to ty průzkumy už vědějí? Proč jakoby chodíme volit, jo? Když si to dokážeme spočítat, jak asi lidi teda přemýšlej. Zeptáme se tisíce lidí a na základě toho sestavíme parlament a vybereme prezidenta podle tisíce lidí a nějakých jejich preferencí. Jo, to je divný, no. A pak ještě jsem tam psal jeden komentář, že jakoby dobře, když těm průzkumům takhle věříte a pravděpodobnostem, tak proč vůbec jakoby se snažíte nás přesvědčit, protože přece, jestli ty průzkumy takhle platí, tak to takhle bude. Takže je úplně jedno, koho já budu volit, protože prostě ty průzkumy to přece říkají, takže jakoby jedno, komu já dám ten hlas, ne? Tak proč se kolem toho tady hádáme, tak prostě běžte všichni po volbám a dopadne to, jak říkají průzkumy, je to. A to je samozřejmě špatně, že jo, ale prostě ty jejich argumenty pro toho Drahoše. A to mě na tom vadí asi nejvíc, že se prostě pro toho Drahoše se argumentuje tím, že teda je jakoby slušnej. To jsou všichni ty ostatní kandidáti snad. Nebo ty relevantní, no tak to plánek asi třeba tolik ne. Ale že prostě se argumentuje tím, že má největší šance v průzkume. Že je prostě obecně přijatelný. A že prostě má největší šanci na zvolení v tom druhém kole. A ne, že jakoby může se postavit Zemanovi a tak. A teďka ještě bude argument, že má teda dobrý prezidentský tým, že se argumentuje vším, jen ne tím samotným Drahošem. Jaký jsou jeho jakoby nějaký postoje? Co to je za člověka? Co jako dokázal? Tak jako víme to. To se ví, jo, že byl v té akademii věd, ale co dokázal a tak. Jako, proti tomu nic, ale tohle do té argumentace nikdo nepřináší. Ale když my se zastáváme teda Pavla Fischera, tak tam píšeme, že prostě píšeme o těch jeho zkušenostech a o tom, jaký je autentický a jaký má vize. A tyhle ty věci, jakoby mluvíme o něm a ne o nějakých strachách z něčeho. Tohle se mi líbí, takovýhle přístup. Tohle je ten pozitivní jako program, že nestrašíme se furt jako tím Zemanem a netancujeme kolem Zemana. Ale že prostě se zaměřujeme na to pozitivní, protože já si myslím, že i ten Zeman je mnohem lepší strateg, než tady ta voličská masa. Že my se tady snažíme strategizovat nad volbama, které jsou úplně nejistý, nedají se předvídat. A my se snažíme nějak taktizovat. A ono to dopadne úplně a budeme ještě čumět, když to bylo i v těch minulých volbách. Já jsem taky taktizoval a v prvním kole jsem hodil hlas Zemanovi, protože jsem nechtěl Fischera, že jo. A teď tam mám Zemana a jsem úplně naštvaný z toho. Možná ten Fischer Jan by byl nakonec jako lepší. Jo, ale to prostě se neví.
i s ohledem na to, dobře, nějak ta volba dopadne, ale jak pak budou probíhat těch dalších 5 let, jo? To je všechno tak jako mi nejistý, takže se vždycky vracím k tomu, že má smysl volit prostě podle, já si říkal jsem srdce, ale to je i rozum, prostě přesvědčení, já vidím, že to je prostě, si myslím, že to je nejlepší kandidát. A vidím, že i ta silná podpora, kterou má, nebo ta aktivní, já to vidím v té bublině, ale prostě pak mě píšou lidi, že prostě taky ho jdou volit, jo, že prostě jsou další přesvědčení. Lidi to tam píšou na ten Facebook, že prostě byli někde v domě důchodců, kde nikdy neměli žádný nikdy nějaký letáky, tak všichni, že budou volit Pavla Fischera prostě a tak. Jo, že takhle se je přesvědčují, protože vždycky zaujme ta jeho osoba a tak. Tak když jakoby tohle vidím, tak to mě prostě přijde důležitější, než nějaký virtuální jako obavy a strachy. Jo. To je ale můj pohled. Já chápu ty, co prostě řešit to teda takticky. A to bylo dobrý, to tam někde psala Zosta Horská, že takhle volit, jakoby tím srdcem, může se ve vyspělých demokraciích, ale ne tady v té naší ušoupané prostě demokracii, jo, kde si každý jakoby si s tím systémem tak trochu vytírá jako zadek. Já nevím, no. Já prostě jednám v životě. Já myslím si, že bychom měli jednat tak, jak chceme, aby to bylo. Jakoby, když budeme říkat, že jsme ušoupaná demokracie, tak budeme ušoupaná demokracie. Jo, když se tak budeme chovat jako v ušoupaný demokracii. Ne, chovejme se jak v té vyspělý. Protože pak takhle budeme. Tak možná ne v téhle volbě. Nakonec se to možná nějak posere celý. Jo, ale když si to v těch hlavách takhle vypěstujeme, tak příště to zase bude o to lepší. A když my se budeme takhle ušoupávat prostě a budeme volit nevýrazný kandidáty jenom protože nikoho nenaštvou. Tož ani taky úplně není zase pravda, když jsem to říkal, že ten drahoš štve taky lidi další, taky vůbec není jistý, že by ho zvolili. Jo, taky se na něj potom v druhém kole by vytáhla nějaká špína, tak. A bylo by to takový jako divný. Tak jo. Uzavřem to nějak. Musím se rozkecat. Hele, jo. Už aby to bylo za náma. Protože tyhle ty, jak už jsou všichni z toho hotoví. A to zase snad těší ten Zeman, který jakoby se smí, jak se ty ostatní takhle hádají a tak. No. A fakt nevíme. Teď ani nevíme, jestli ten Zeman jestli v prvním kole rovnou vyhraje. A nebo se třeba nedostane ani do druhého. Protože spousta lidí ho nebude volit. I ty, co ho volili, tak prostě jim vadí, jak už je jakoby teda takhle vyřízený, nemocný. Těsný. Jo, tak prostě neví se, ale jakoby tyhle ty jakoby úplně fanatický přesvědčovači, já úplně vidím ty lidi za tím jako počítačem, jak jsou úplně zoufalí, jak prostě, jak je to, jim to trhá to srdce, že prostě fakt vyhraje ten Zeman. A fakt tomu tak strašně věří, že to je tahle ta situace, jak si ji takhle vytvořili v hlavě, že se to musí hodit tomu Drahošovi, že ten Fischer musí vzdát tu kandidaturu a tak, no. Jakoby, tak já tohle nikomu neberu, tohle to osobní fakt ten zápal, no, ale já v tomhle se snažím být nad věcí. A taky platí, že prostě se z toho zase ten svět nezhroutí, kdyby toho Zemana jsme měli, tak to nějak přežijeme prostě. Aspoň si to ukážeme, jakoby to jsme prostě zase jakoby jde opr. A pak jsou lidi, nějaký moji diváci, kteří už tady v této části vydání nejsou, kteří se na tyhle vydání nekoukají, protože mě politika úplně ukradená. Jo. Teď to není zase tak to zásadní a my se kolem toho tady prostě trháme vlasy málo. Ne? No nic. Končíme to. Pokud to mělo nějak hlavu a patu, tak mi k tomu třeba hoďte komentář a můžeme to nějak doprobrat, jo, jestli jsem něco vynechal. Pokud se vám to líbilo, dejte lajčík, jako vždy. Pokud jste u mě poprvý, tak věřte, že netočím jenom politiku. Koukněte se na moje další videa, když tak dejte odběr. A uvidíme se u dalšího videa zítra. Ještě budu točit něco o té politice, nevím, no. Možná, ale to už skoro ani nemá cenu v ten pátek, no. Už mám volební průkaz, takže můžu jít volit, je to paráda. Tak jo, takže do příštího videa se uvidíme. Tak, čau.